Hugo dnes jede do jižní Francie a zjistí, co se dá přes Airbnb pořídit za 65 € na noc. Poprvé zažije Mistral, nedá si čokoládovou tyčinku a podíváme se do nejprovencálštější vesnice. Vítejte u nového seriálu z jižní Francie. Hugo jede do Provence. Jak chutná pravý krok Messie, kolik stojí mýto, jací jsou francouzští řidiči a proč je všude pořád zavřeno? Dáváte oblíbeným kanálům odběr? Ne? Tak tentokrát to prosím udělejte. Zapadlé provencálské vesničky, Saint-Tropez, Nice, Canyon Verdon, Monaco, ukážeme vám naše hororové bydlení v Avignonu, podíváme se, kde trávil líbánky Hemingway a půjdeme po stopách filmu Dobrý ročník. A to jen díky tomu, že Hugo jede. Teď vyjíždíme do Alp. Tak teprve tady pro mě vždycky začíná ta pravá cesta. A je to taky důvod, proč nelítáme. O tohle všechno bychom přišli. Podívejte se na ty kopce v mracích. Taky vás to tak fascinuje. A tohle už je Švýcarsko. Celník si všiml kamery. Nebo spíš východoevropské SPZky a chvilku nás jako jediné zdržel. Málem jsme zapomněli vypnout data. Ceník Vodafonu říká 250 Kč za megabyte. Hugo říká permanentně zapnutý YouTube a faktura za telefon v ceně rodinného kombíku. A jsme u Milána. Je září 2019, takže o koronaviru tady ještě nemají ani tucha. Rozvadov, Miláno, skoro na jeden zátah. Někdo tady potřebuje pořádně protáhnout nožičky. Před námi je poslední část cesty. Francie je skoro za rohem. Ale ještě předtím se zastavíme v pizzerii Mirage v městečku Sanremo na italské riviéře. Sice je to hodinová zajížďka, ale jednou jsme tady strávili výročí a od té doby, kdykoliv jedeme kolem, tak se stavíme na pizzu, že? Jo. A teď mi řekněte, taky máte takovou srdcovku, kvůli které byste zajeli i 100 kiláků? A jsme tady, Cavaler-sur-Mer. Benzín vyšel tak dobrou. Co se dá přes Airbnb pořídit za 65 € na noc v Provence asi 10 minut pěšky od pláže? Tohle. Plus 2 ložnice, ale tam je takový bordel, že vás tam dneska nevezmeme. A teď pozor, cesta z obýváku k bazénu, 1, 2, 3, 4, voilà. Tuhle kripltašku Hugo před chvilkou našel ve Spíži. Pojďme dolů do města. Cavaler-sur-Mer leží nedaleko Saint-Tropez, má necelých 10 000 obyvatel a i když tu najdete pár hotelů a restaurací, není to vyloženě turistická destinace. Po všech těch eurotripech a roadtripech jsme konečně chtěli trochu hlouběji poznat alespoň jednu oblast. A vlastně i na Cavalier jsme narazili během našeho roadtripu. Měli tu neskutečně levnou megapizzu, dalo se tu zaparkovat a moře tu má pěkně zlatovou barvu. To jsem ještě byla pupkin s Hugem, asi v 6. měsíci. A teď pozor, Mistral. Je to studený vítr, který fouká skoro 100 km rychlostí směrem do moře. A když někoho zabijete v průběhu Mistrálu, považuje se to za polehčující okolnost. Francouzi patří těm národům, které potřebují stát, aby jim nařídil, kdy mají odpočívat. Tak tady je pracovní doba jak v jednotě v Bělí nad Radbůzou. Ono se řekne, nakupte si dřív. Ale když přijedete po 8. večer a všechny supermarkety zavírají v 7, je to na prd. A teď si představte, že chce Hugo nanuk. Nelze, musíte jich koupit 10. Čokoládová tyčinka je po 6. Chcete oříšky? Kupte si 2. Pivo je taky po 6 a jogurtu musíte koupit nejméně 1 000 000. Snad od ničeho se tady nedá koupit jen jeden kus. A fronty. Na to jsou Francouzi mistři. Ne na fronty, ale na předbíhání. Nejjednodušší fígl je, že postavíte partnera do fronty i hned po příchodu do obchodu. Ke snídani si dáme sklenku. Jo, šampaňské. Chtěli byste speciál o šampaňském? Můžeme se podívat, z jakých odrůd se vyrábí a že šampaň od Moeta je něco jako chleba z Penamu. Dejte mi vědět do komentářů. Když bude zájem, natočím díl o bublinkách, ale fakt mi musíte napsat. Vyrážíme do Bormes Mimosas. Bormes Mimose. Vidíte ty baráčky v kopci? Popisuji je jako vily u moře. Výhled na moře mají nádherný, ale k moři to mají sakramensky daleko. A na to, že jsou to baráčky v kopci, daleko od moře, jsou pekelně drahé. Minimálně 20 míčů. Parkovací místa jsou široká, tak akorát na starou francouzskou kachnu. Na druhou stranu, kdekoliv se očekává výskyt aut, dá se zaparkovat.
Mimochodem, pokud budete mít pocit, že ze mě občas mluví spisovatel Peter Maille, tak to není náhoda. Všechny jeho knížky o Provence jsem přečetl jedním dechem. Mimoza je podle průvodců jedním z nejtypičtějších provencálských městeček. A tady se nám Hugo rozhodl, že se stane horolezcem. Když jsme tudy projížděli poprvé, byl Hugo ještě v bříšku. Teď je mu tady rok a půl. Počítá se, že je to poprvé nebo už podruhé? Já myslím, že poprvé. Mají tu šato a protože se tu očekává výskyt aut, hned u šatu je co? Parkoviště. A zase baráčky v kopci s výhledem na moře. Tak třeba my vidíme ze zahrady Měsíc a rozhodně neříkáme, že bydlíme u Měsíce. Hele, tenhle špár uvádí, že je non-stop. No tak se uklidníme. Jsme ve Francii, znamená to jen, že nemá polední pauzu. A dnešek zakončíme u bazénu. Příště se vykašleme na supermarkety a nakoupíme po francouzsku. Navštívíme vyhlášené pekařství u Leona. Natankujeme po francouzsku, podíváme se do provencálských Benátek, uvidíme z lodi vilu Dodyho Alfayeda, milence princezny Diany a navštívíme noční Saint-Tropez. Další díl z Provence už za týden. Jestli se vám naše cesty líbí, budeme rádi, když nám dáte odběr. Moc krát díky, mějte se moc hezky!